Jde domácí, začínají výkopem, v prvním poločasu budou útočit zleva doprava. Akce po pravé straně a velká šance pro Simu a je to, ne, je to Olajinka, je to gól. Ve třetí minutě Petr Olajinka. Dostal míč po neúplně šťastném zásahu Jakuba Koláře a tady zase volný prostor a další gól. Přihrával Bach a zakončoval Jan Kuchta. Po 11 minutách 2-0 pro Slávii, která potvrzuje roli favorita, a stalo se to, čeho se Bohumil Páník asi obával. Levá strana obrany Zlína hodně hoří. Stančův volný přímý kop. Olajinka a je to další gól. Tečovaná střela končí v síti, 17. minuta, Zlín Slavia 0-3. Aby s tím stavem něco udělali a jak je vidět, tak šance přicházejí a to je nesmírně důležité. Poznár snažil se to propálit skrz kůdelu. Tentokrát se bude kopat proti dobře postavený Ondřej Kolář. Sima. Aba. Tihle dva našli velmi rychle společnou řeč. Další šance, ve které se ocitl Kuchta, přeci jenom ale teď nespracoval tak, aby mohl z druhého doteku pálit. Ale teď pálí Sima. A dokonale umístěná. To je neskutečné, jak mu to tam padá. Čavo. Jeho přihrávka k Olajinkovi. Provod. A je to další gól. I na konci této akce byl Jan Kuchta. A to je break jako z učeb. Zase odražený míč sbírají sešívaní Olajinka. Nakonec právě Martinezů v centr, na který nedoskočil Poznár, ale je to gól. Prosadil se Martin Sedidla. 1-5. Slovák, jeho dobrý centr. Kudela odvrátil jenom Poznarovi. Útočníka Zlína se pak... Hlinka. Tam je Martinez. Krásně nachází Poznara, ale Ondřej Kolář čaruje, předvádí další výtečný zákrok. Na to, aby to byl jenom obyčejný lauf a jenom všechno otázka skvělé aktuální formy, tak to už trvá až příliš dlouho. Už tam bude nějaká trvalejší kvalita v podání Simy. To není sporu, teď ovšem pozor na dorážku. Tomáš Pozdy, Petar Musa. Ještě posouvá provodovi, ten vrací Musovi, Petar Musa v šanci a je to přeci jenom gól.